Tak ahoj, vítám u svého třetího videa z malování. Tady to má být už Stonek a tentokrát tady je se mnou i má sestra. Ahoj, já budu dělat nebe a kytku. Nebe a kytku. Už si tady, já jí tady trochu začnu, aby to neměla tak těžký na začátek. A pouštím tě k tomu, takže už kreslí. Tady dole si vybíráš barvy a tady si vybíráš věci. Já ti dám normální tady. Hop. A můžeš kreslit. Máš žlutou barvu. Ale musíš si to snažit. Dino, počkej. Ty vytváříš, ty chceš mít tady to kolečko tam? Tam na tady to, teď až vytvářej. No, co pěkný, nemyslíte? Smazat? Tak já to tady na chvilku. Takže jsme zpátky u videa a už jsme tady smazali a chce červenou tady udělat, tak ji uděláme červenou a můžeš kreslit, máš červenou barvu. Odkvětní lísky, Tinko, kresli. No, dobře. Pěkný, Tino. To musí dělat tak dlouhý. To je zase tady, no. Ať máš, Tinko, pěkný. Dobrý, a teď udělej, Tinko, nebe. Modrou si vem. Docela pěkný, se dá i říct. No, tady to je takový pro menší děti. Jinak má sestra, má dnes svátek, tak si mi to umožnil jedno video. Si dej záležet, Tinko. Tinko, celá kyčka je rovna tobě. A zítra, že mám svátek, tak udělám speciální video. Tak speciální. Hotovo, Týno? Tak já se napíšu Týnka. To už píšu já. Tak, jak se ti líbí tvůj obrázek, Týnko? Aha, já myslím, že to má být mráček. Já chtěla to tam něco napsat a Jo. Tak, my se s váma loučíme i s Tinkou, tak Tinko. Ahoj. Tak čau.